že když to skončí za půl minuty, tak ty lidi, ty fanoušci jsou nasraný, víš co, jsou zklamaný. Podle mě i to vedení je zklamaný, že prostě ty zápasníci tam nepředvedou to, co mají. Já bych prostě upřímně vedení, když byl jako na místě teď Tomáše, Tiberiuše, tak bys vyhodil Kotlára, určitě chceš říct. Vyhodil Kotlára a prostě třeba 2 lidem bych nedal ani vejplatu. Prostě komu? Paliharimu. Ten mě už vynadál za to, že no to je taková zákulisní informace, on po tom fightu, je to úplně jedno. Po jeho přišel do šatny, přišel tam hned za Tiberiuš a říkal jako Paliharimu, vrať se, dáte si s Mikuláškem Bernakl. Ne, mně se nechce, tohleto, já mám nakopaný, já nevím, co to měl nakopaný, nár nakopanej, nechtěl jsem do toho zápasu a já jsem tam řekl před tím Palihariem, před Tiberiušem, šéfe, já bych mu nedával ani vejplatu. A šéf řekl, a víš co, Randys, máš pravdu, to radši tu jeho vejplatu dám tobě prostě. Tak Palihari se tomu úplně včera mě vyzýval do fightu. Bernakl, ne? Ne, jako určitě má pravdu, ty lidi někteří si to nezaslouží, protože já tam taky sedím, ten lístek taky není zadarmo, i ty lidi, co ho tam koupili, jo, tam sedějí a vidí, že někdo spadne za půl minuty, Kotlára. Mám keci, nejsem žádný zápas a bojoval o ty peníze, o to vítězství, ano, správně to říkáš, ale tyhle ty Kotlár, druhý byl Palihari, jo, ten tam dělá šaška akorát ze sebe, jo, nic nepředvedl, lidi byli na a druhý je ten blondětej. Rudolf, ty vole, tak jako co jim je? Ať tam vůbec nelezou, ať nechtějí žádný zápas. Jo, no. Ať jsou si doma. Ať je to bizární nebo není, ty kluci tam mají ukázat těm lidem, že opravdu, i když nic neumíme, umíme bojovat. Bojují o 1 000 000 korun. O 1 000 000 korun, ty vole. To je pro dospělej, ty vole. A on tam jde. Já nemám slov prostě. Jako, fakt bych je vyházel tady ty, který padají po první minutě, padají. Jako fakt mě jaký zklamal, no. Bych je vyházel. A